vyhrát první cenu v první mezinárodní architektonické soutěži na území Československa je neuvěřitelný úspěch. To nemůže nikdo na celém světě změnit. Začal útočit na knihovnu. Prohlásil, že nemůže knihovna nikdy projít obecním zastupitelstvem. Důležitější je říct, že proč, kdo a z jakého důvodu zahájí tento útok. Já jsem nechápal, že teda státní činitelé by mohli být proti Národní knihovně. Nebo že ředitel Národní galerie vystupuje proti Národní knihovně. Jako co z toho bude mít? Co mu to přinese za kapitál? Morální vítězství jaký? Kolem té knihovny se toto jistým způsobem vytvořilo, že tady lži se prodávají za pravdy. A hlavně se objevují naprosto necharakterní lidi, kteří se do demokracie prostě vůbec nehodí. Že? Ten boj o knihovnu není jenom o estetiku té knihovny. Ten je o mašinérii, která zvládne uskladnění 10 milionů knih a v budoucnu 5 dalších. Že jo? Jako je nepochopitelný, kdyby tady někdo vyhlásil zákon, že budou jenom parní automobily nebo tady budou jenom koně. Historie nejde vrátit zpátky. Tento náš vztah se nezničí, to taky nebude teda, to se nestane to. To stojí nad tím. Je to boj o kulturu, je to boj o knihu a je to boj o moderní architekturu a je to boj o Evropu. My jako Future Systems zůstáváme někde v temném pozadí tohoto boje. Tady jsou v sázce daleko větší hodnoty. Frank Lloyd Wright, známý americký architekt, jednou řekl, že democracy builds, to znamená demokracie staví. Tu si prosím vás pamatujte, to je naprosto zásadní věta. Demokracie staví.